Dnešní slavnostní den jsme přivítali u nás v Kobericích 19 občánků. Je to za pololetí. Je to jednou tolik, co jsme měli minulý rok, kdy jsme vlastně měli 19 za celý rok. Je to pozitivní zpráva, protože se to odráží o škole a o všem možném. Vedení školy přichystalo pro naše děti program, uvítací program, a letos jsme to měli rozšířené program v krojích, takže vystupovali v krojích, které vystupovali kdysi nebo žili naše maminky. Jako památku nebo jako takový dáreček dáváme novorozenátům 1000 korun do začátku. Součástí vystoupení našich dětí byly i gratulace, které si sami vyrobili pro tuto slavnost.